Když už jsem v tom Chorvatsku, tak jsem se samozřejmě oddělil. Vlezl do prvního paneláku, co jsem našel. Mají tady docela kvalitní povrchové úpravy schodů. A tady dokonce asi původně nějaký výtah. Vypadá to jak naše transporta 500 nějaká velikostně. Indikace pater a tady si zvolíte. Kde je nula, to přesto nevidím. To bude asi tohle. Tak, dveře se hned zavřou. Prakticky hned se to rozjede. A jedem. Někde nesvítí. Docela tiché. Světlo jak v transportě, včetně vandalismu nějakýma zapalovačema. Je to dvourychlostní. Končár. A vypadá to, že zůstane otevřený, dokud někdo nejede. Tady jsem viděl, nějaká ženská vlezla, že to není zamčené. Takže mrknem nahoru. Už jim to tu moc nesvítí, ty kontrolky. Tady tohle je taky zajímavý kousek. S takovou druhou polovinou kabiny schovanou. Druhý je mimo provoz. No tak takhle. A tady se podíváme jenom na výhled. Takže panelák naproti skále. A schodišťové ramena úplně jak z 06B. A takhle nějak vypadá ta chodba. Ty výtahy jsou fakt zajímavé. S tou plechovou částí kabiny pro vlastně celou plochu výtahu. A takhle vypadá nejvyšší podlaží se strojovnou výtahu. Všude spáry. Někdo dělal profi elektriku. No a střecha bohužel zamčená. Mají tady džr a obnaženou výstuž. Trošku mi ten kousek připomíná bodovou sekci PS69/2 za pročeskou variantu. Občas je potřeba zajít i k té vodě, ale pouze do takovýchto míst. Jako správní Češi jsme si tady v tomhle Kauflandu šli dokoupit zásoby paštik a řízku. A všiml jsem si, že za Kauflandem se nám tady krásně tyčí několik věžových domů. Takže si zkusíme do nějakého vlézt. Jako vždy otevřeno. Pěkný chládek. I tak už mám připraveno. Docela rychle vnitřní svahovačky. No, vyjedem teda nahoru. Takhle vypadá běžné schodiště. Byty jsou na podestě i na mezipodestě a je tady ještě druhý výtah. Ještě zvezem později. Nižší podlaží vypadají takto. Je ještě z dratovskla taková konstrukce, nějaká komora asi. Spousta kytek a výhled. Tady ještě původní okno, kivné, otevřené zrovna. Na kivné okna mám slavost. Docela široké schodiště. A i kolo se to vleze. Zkusíme ten druhý výtah. To je hodně zajímavé. Táhnu za jedny, otvírají se oboje.
Celkem šikovné. Zkusím oddalit, ať z toho něco máte. Ovládací panel, dáme si třeba štveráka. Pak si to tam ještě nafotím. Toto je asi zatím nejodlišnější výtah, který jsem tady potkal. Ještě jednou ukážu ty dveře. Ono to má tendenci se vracet zpátky. Takže teď musí jít přidržet a vystoupit. Takový krásný prostor v paneláku. Obložení schodiště, zavradlí, něco jak luxfery. A tady výtah. Se nějaká místní stará klasika. Tak si jenom projedeme. Hlavně čekaj, že furt zdržuju s těma panelákama. Čtvrcová kabina, větráčky. A normálně v posledním patře otevřená střecha. Žebříček, tak co by ne, že? No a vlezu tak do otevřeného vchodu, pak je otevřená střecha a jsem na střeše paneláku. Tak, už vidím, co u nich jsou zkrátky sklep a přízemí. Musím trošku odadálit. Takže tolik tady k náhodnému vstupu do dalšího paneláku. Takhle vypadá zvenku. Tady v tom výkusu jsme před chvilkou byli. Tady upáže nějaká developárna, která má normálně nové otočné okna. To teda čumí. Tady tohle zrovna někdo otevřel. Větříček ho zavírá. Tady máme prostě balkánskou Benešovku. Kdo je z Hradce Králové, tak ví. Úplná paráda. Opravdu hodně pěkné. A tady tohle mi připomíná základy žižkovského vysílače. Tady je tohle fakt parádní. Žádné zateplováky. Teda na to jejich věčné zaoknování lodží. Co mají, to tam dají. Typický Balkán. Všude dát okna.